Dobrý den, já bych dneska rád navázal na video, které jsme měli minulé, které se týkalo nějakého přehledu Shopify Flow. Dneska už bych si rád s vámi ukázal, jakým způsobem Shopify Flow funguje trošku více prakticky. Začal bych tady u těch šablon, které jsme si minulé ukazovali. Shopify Flow a Shopify vám k dispozici dává nějaké šablony na běžné problémy, které se opakovaně řeší, abyste ty automatizace nemuseli vyklikat znovu, ale můžete si upravit ty hotové. Tak si pojďme ukázat nějaké, které jsou k dispozici. Běžte do admina na Shopify Flow a potom si dolů. Tam potom uvidíte Feature Templates, což je seznam těch šablon, ve kterých můžete vyhledávat. A pojďme se podívat. Řekněme, že bychom chtěli například zachytávat objednávky, které jsou obvykle velké. Shopify na tohle má šablonu. Šablonu k dispozici. Kde ji najít. Tak, tady ML. Tady vidíte, jak ta šablona vypadá a pokud ji chceme použít, stačí ji vybrat, kliknout na Install. A teď už jsme vlastně v té samotné šabloně, tak si pojďme vysvětlit trošku, co se tady vlastně děje. Každá Shopify akce, Shopify Flow, nějaká funkce, automatizace, jakkoliv tomu chcete říkat, začíná nějakým triggerem. Buď je to trigger toho typu, že se něco stalo, to znamená, byl vytvořený uživatel, zrušený uživatel, vytvořená objednávka, nebo potom jsou triggery přímo Flow a ty jsou buď časové nebo chybové. To znamená, buď nastal nějaký čas a je potřeba pustit automatizaci, nebo nastala chyba v nějakém workflow, vy to chcete například zalogovat. Ještě si ukážeme tady, jak to vypadá. Jo? Tak když na začátku tady kliknete na ten první krok, můžete ho změnit a tady je už to, o čem jsem mluvil. Máte k dispozici standardně dva typy, jedno je tedy Shopify Flow a tady vidíte, můžeme pouštět tu automatizaci v nějaký čas, například každý den koranem synchronizovat objednávky někam, anebo když nastane chyba workflow, tak můžete něco udělat, například to odeslat do nějakého systému, který sbírá logy. No, ale tady máme použito Order Created, jenom v rychlosti vám ukážu, těch akcí je tady celá řada. No, objednávka zrušená, zaplacená a tak dále. Tady toho poměrně hodně. Nutno říct, že všechny tyto triggery, co tady máte, neuvidíte, protože některé z nich, primárně ty, co se týkají B2B, jsou vidět pouze v Shopify Plus, ale je jich tam poměrně hodně i v těch nižších plánech. No, pojďme si tady popsat dál, co se tady děje. Tak když se vytvoří objednávka, tak potom v našem případě se podíváme, pokud není wholesaleová, protože wholesale, tedy velký obchod, obvykle mívá velké objednávky. Pokud není, jdeme dál. Podíváme se tady na ty podmínky, které vlastně kontrolují, jestli ta objednávka je neobvykle velká. No, to vidíte, že ta objednávka tedy kontroluje, nebo ten if kontroluje, jestli nemáme víc než 10 itemů, a případně jestli myšlení, tedy jestli není více než 20 a jestli nemáme víc než 10 kvantitu pro jeden item. A pokud tuto podmínku splníme, tedy objednávka je velká, tak potom si ji označíme for review a následně odešleme internal e-mail, který máte zadaný v konfiguraci vašeho Shopify a někdo z vašeho oddělení už se na ní může podívat. No, tak tady samozřejmě tu šablonu si můžete upravovat, to znamená, kdybychom tady chtěli for review a too big a přidat další nějaký štítek, není problém. Jo, stejně tak tady ta funkce poslat interní e-mail, tady můžete zadat nějaký jiný e-mail, můžete si upravit text, můžete si upravit předmět toho e-mailu a ve chvíli, kdy chcete vložit nějaké například data, jak tady máte order name, tak můžete vložit i další. Buď znáte jméno té proměnné, anebo například chcete přidat něco nového a neznáte ten název, tak klikněte tady na Add Variable
Jo, a tady vlastně vidíte to, co máte z těch předchozích kroků dostupné. Shop je vlastně všude, to je globálně dostupný objekt a my tady máme dostupný objekt order, protože jsme začali tuhle Shopify proceduru order created, tím pádem se ty data o té objednávce propojí dál do těch všech kroků. Jo? Tady si potom rozklikneme order a vidíme, co v ní máme k dispozici, takže bychom si například mohli dát billing adres a city. Jo? Shopify nám potom tady takhle samo vloží tu proměnou. Nemusíte to složitě hledat, kde to je vypisovat. Můžete si to takhle vizuálně klikat, jo? Což je kdy povadlný. To se bavíme ale o hotové šabloně. Jo? Tak my jsme si ji jako upravili, chceme ji použít, zapneme, OK, hned ji to aktivuje, zapneme, dobrá. Jo? Tím máme hotovo, můžeme se vrátit zpět a teď tady v seznamu flows, když si klikneme, tak ještě na flow jednou vidíme a máme jedno flow, takhle aktivní, jo? Když se rozklikneme, takhle vypadá. Tady potom u toho každého flow vidíte vlastně log jeho runu, to znamená, co to dělalo, jestli se lhalo, případně je tam funkce log, která vám může během běhu té flow procedury něco vyhodit, abyste věděli, co se v ní děje. No, to je obecně teda, jak ve flow použít šablonu, ale teď si pojďme vytvořit nový flow proces, řekněme, že chceme něco udělat, jo, tak nepojedeme dolů do templates, ale vytvoříme si tady vpravo nahoře pomocí create workflow úplně nový a už se dostáváme zase do toho editoru. Jo. Zase musíme začít nějakou akcí a následně nějakým způsobem ta data zpracovat. Jo. Tak řekněme, že bychom chtěli nějakým způsobem transformovat data z objednávky a uložit ji do ERP systému. Jo. Tak pojďme začít tím, že tady zase order created, jo, vytvoříme objednávku. Tuhle objednávku, ale než uložíme někam do externího ERP systému, tím mám vlastně chci ukázat, že se dá napsat i integrace, tak potřebuje nějakým způsobem transformovat. Shopify před nějakou dobou přidalo funkci, která se jmenuje run code, což je vlastně javascriptový kód, který vám umožňuje nějaké transformace už přímo tady v tom rozhraní. Jo, vlastně nemusíte nic úplně programovat. Jo, tak pojďme tady přidat tu akci. Ano, přidáme akci a chceme run code. No, vidíte, že je to v Early Access, my to máme zatím dostupné přes náš partner účet, ale brzy to bude dostupné všude. A ve chvíli, kdy na to kliknete, se vám otevře takovýhle editor. Jo, tady vlastně je důležité si říct, že máte k dispozici tady nějaké vstupy, nějaké výstupy, respektive formát toho výstupu a nějakou logiku. Jo, ta logika je vlastně funkce, která dostane nějaký vstup, něco s ním udělá a vrátí výstup v tom uvedeném formátu vlastně tady dole. Tak funguje tady autocompletion, to znamená, můžeme si vzít order a z objednávky si můžeme vzít adresu. No, takže query order, tady vidíme billing adres a chtěli bychom například nějaké, dejme tomu jméno, jo, a dejme tomu, že to jméno chceme opatřit nějakou předporou, než to odešleme do ERP systému kvůli evidenci. Jo, chceme vidět všechny objednávky, které přišly z e-shopu a takhle je označit nějakým způsobem. Jo. No, takže potom vlastně už stačí jenom tady v té funkci vpravo vědět, že dostaneme input, ve kterém bude billing address name. Jak Shopify přes GraphQL se musí psát node a edges, které jsou zanořené, tady to není, tady je to abstrahované, takže stačí vlastně order billing addresses. A chtěli bychom tam tedy přidat prefix e-shop, jo. Tak si pojďme upravit ten kód, protože si podívám, jak to bude vypadat. Prefix. A nastavíme tedy shop podtržítko, ano. Uložíme si to do proměnné a dole to použijeme. Chtěli bychom tady vrátit tu objednávku jako takovou.
jméno změnit na order. Takže order lane prefixed klasický JavaScriptový kód prefix potom tedy potržítko už máme nahoře a potom jenom name takhle input tečka beginning skopírovat building addresses tečka name kód máme připravený, ještě je potřeba změnit tady ten output. Ten output nebude mít message, bude tam mít order name prefixed a ano, bude to string jako předtím. No, tato funkce nám tedy udělá to, že nám vrátí objednávku, respektive jméno objednávky s nějakým prefixem. Máme to hotovo, můžeme to zavřít. A ten output bude k dispozici v dalších krocích. Jo. Takže můžeme se podívat na to, jak to vypadá. Tady je akce, další důležitá akce, která se jmenuje log output. Tak. A tady do toho outputu si můžeme vypsat ty naše data. Jo. Když dáte add variable, tak vidíte zase, máme tady k dispozici order, protože jsme začali order created, ale současně už výstup z toho našeho run codu. A tady vidíte ten náš definovaný typ. Jo. Je to order name prefixed. Dobrá. Vybereme, uložíme, zapneme. No, pojďme si to tady vyzkoušet. Já jsem tady mezi tím vytvořil nějaké testovací objednávky, které by to naše workflow měly spustit. Tak se na to pojďme podívat. No, tady stačí tedy jít do flow zpátky. Tady je to naše new workflow, které můžeme přejmenovat. A tady už uvidíme, kolikrát běželo. Jo, jednou to běželo tady před 4 minutami, to byla první objednávka. A tady byla nějaká chyba. Jo, vidíte, že tady jsme četli property name of undefined, takže vidíte, že to vrací klasické i javascriptové chyby. To bylo způsobené tím, že v tom run code jsme četli špatná neexistující data. Jo, ta proměna byla ještě zanořená v order. Jo, a pak tady máme vlastně úspěšný běh, na který se podíváme a ten vrátil tedy e-shop test. Jo, vidíte, že nám tady vlastně přišla tato objednávka, uživatel se jmenoval test, takže je to v pořádku. Jo, a takto transformovaná data potom vytvoření objednávky nikam můžeme chtít přenést, jo, typicky do nějakého ERP systému, tak se podívat na to, jak to uděláme. Pojďme do toho našeho new workflow, dejme si edit a teď ten output vlastně jenom logujeme, jo, ale možná bychom ten output chtěli třeba odeslat do nějakého ERP systému, typicky přes API. Jo. Tak tady za den můžeme připojit další akci. Další užitečná akce, kterou Shopify Flow má, je HTTP request. Podmínka je tam, že musí být na HTTPS a můžete poslat klasický head post put, jo, takové běžné metody, standardní metody RESTu. Dejme tomu, že bychom chtěli poslat post, jo, nějaký HTTPS naše nrp.com/API order. Teďka typicky potom tam je nějaký autorizační klíč SQL123 a následně nějaké body, do kterého vlastně můžete vložit ty proměnné. Tak a teďka my bychom chtěli z té objednávky vložit, si podívat tady celkovou sumu, takže tady bude to price set, jo, dáme presentment money amount, jo, takže tady máme tu částku jako takovou, můžeme to poslat ve formě JSON, takže tady touto
A pak tam můžeme mít právě toho customera, kterého jsme si vlastně vytvořili pomocí toho run code. A dostaneme se tady k němu. Jo, takhle vlastně to potom stačí uložit a po vytvoření každé objednávky přijde request na URL naše RP/API order, bude to post request, přijde s tímto tokenem, tady samozřejmě doplníte všechny hlavičky, které byste ještě rád potřebovali a máte hotovo. Takhle se dá vlastně udělat nějaká jednoduchá integrace, kdy nepotřebujete složitý error handling, protože ve chvíli, kdy dostanete zpět jiný status code než je 200, Shopify to workflow označí jako neúspěšné. V případě, že vám přijde status code 200 je úspěšné, jo? Takže pro odesílání nějakých objednávek, kde je úspěch, neúspěch, si dokážu představit, že toto funguje, nějaké jednoduché automatizace posílání do dalších systémů. Současně tady můžete volat přímo Shopify API. Dá se s tím udělat poměrně dost, takže pokud ta vaše integrace není nějak extrémně náročná, máte opravdu pár entit, které chcete ukládat do Shopify, odeslat objednávku, odeslat notifikaci, Flow je na to ideální. Není to vhodné na case, kdybyste chtěli nějakým způsobem ošetřovat výjimky. Jo, to znamená, kdyby vám přišel zpátky request s nějakým nestavovým kódem, ale vlastně i stavovým kódem s nějakým detailem, podle kterého byste se chtěli zachovat, tak to Shopify Flow zatím neumí. Nicméně jsem si jistý, to je otázka času. To by bylo všechno v Shopify Flow. Budu se na vás těšit příště. Doufám, že tento návod byl pro vás užitečný. Podívejte se i na další videa z této série.